Ještě před začátkem videa bych chtěl upozornit, že momentálně 10% sleva na celý můj kompletní merch a zároveň i nový i na Maki merch. Takže když zajdeš do popisku videa, objednáš si nějaký triko a než odešleš objednávku, tak do ní zadej kód Halloween a dostaneš 10% slevu na celý nákup. Tahle nabídka trvá do konce října, takže si ji určitě nenech ujít, ale teď už si užij videjko. A dneska tady máme další díl z Dobrodružňáku s Maki. Čusík! Jinak pokud jste se tady všimli, jak jsem se zatrhnul, tak já jsem tady koukal na Maki a ona tady nejenom něco dělala, jaký byl prostě s mikrofonem, jsem si říkal, co se sakra děje. No nicméně lidi, dneska vám na začátek chci říct, že ten modpack proběhl tady hodně velký updaty. My jsme měli verzi 5.6a, nebo B, pokud se nemýlím. A tenhle ten modpack momentálně teďko je na verzi 6.3, což je fakt velký skok dopředu. My jsme si to ani nevšimli, že byly nějaký updaty nebo něco takového, tak já jsem to dneska v rychlosti jenom skouknul. Říkám, hele, updaty, tak jsme to rovnou updatenuli, takže tady máme hodně změn, konkrétně nevím přesně jaký, protože těch změn je fakt hodně. Předělaný jsou dokonce i nějaký recepty, jak můžeme něco craftit, nebo tady máme hodně změn i v těch questech, přibylo dalších spoustu questů. Takže určitě se na to potom nějak někdy kouknem. A hlavně co si říkáte, že třeba co budeme dneska dělat, tak dneska budeme hlavně dělat to, že se podíváme do questbooku. A v podstatě tady teda přibyla podle mě černá magie. Nevím, jestli tady černá magie byla nebo nebyla. To bych se teďko mýlil, ale prej, že přibyly nový questy v černé magii, takže je možný, že ta černá magie tady už trošku z části byla, ale jenom nebyla dodělaná. A aby jsme teda jakoby nějak postoupili, tak jsem si říkal, že bychom se vrátili tady do tier 0, main questliny, a že bychom si otevřeli konečně tady nějaký ty další questliny, ty další prostě questy, co tady dál máme, takže bychom si teoreticky mohli dneska odemknout i teda tu bílou magii, i tu černou magii, a bude to opravdu super. A dokonce tady máme dokonce nějakou už jak questlineu Protectors of the Earth. To vůbec třeba taky nevím o co go, ale určitě byste si to mohli odemknout, protože to je opět totálně jednoduchý. Stačí tady udělat sulfur, gunpowder a máme to. Takže bude to fakt super. A tady dokonce ještě Ors Alloys, to bychom se taky mohli odemknout, protože ten Tinker's Construct už jsme začali. Takže dneska se určitě na to kouknem. Bude to hodně, co si dneska odemknem zase. A budeme třeba s Maki zase potom vědět, co a dál bychom tady mohli zase dělat. Nějaký caviky a podobně. Nicméně tady vidíte naše hypogryfy, ty ten update přežili. Za to jsem já jsem se fakt nejvíc bál toho, aby jako opravdu tady byly ty hypogryfové nebo nebyly. Tak jsem v rychlosti ještě jaký zalohoval svět, ale se světem se nic nestalo, což já jsem byl celkem dost rád, no. Takže jo, lidi, asi se do toho vrhnem, pokud se vám videjko líbilo, nezapomeňte ho, no, nezalíbilo, pokud se vám bude líbit samozřejmě, tak určitě hoďte like a jo, když tu bude třeba, znáte to 800 likeů, bude to paráda, takže asi tak. Jinak ještě si můžete všimnout, že Maki to tady celý jako předělal, rozkopala to tady a trošku to upravuju, chtěla bych jo. Tady pak něco stavět, ale ještě nevím co. Ještě no, ten bazén jsme možná chtěli pro ty, když tak pro ty hypokampy, protože bychom si je pořídili. Jo, ale tak to bude strašně moc vést až tam, takže to bude nadlouho. Právě. A nebo bychom to možná, hele, ale proč vlastně my budeme dělat si nějaký tady moře, když máme tamhle jezero? Ok, ale musíme jenom dát, aby byl hluboký. Já jsem na zadečku čekal, a co Maki na to řekne? No, nevadí, ok, takže asi tak. No a jdem si do toho vrhnout. Tak jo, koukneme teda na to. Hodím tady teda tu questlineu, nebo questlineu, hodíme tady teda tu questbooku. Jinak Maki, to ti chci říct, novinka, nevím, jestli musíš mít knížku v ruce, nebo v inventáři. Já to schválně rovnou zkusím. Ale když dáš, jak máš nad tabem, takový to, no. Takovou tu čárečku, no. Tak když to stiskneš, tak v podstatě se ti otevře ta knížka, schválně. Jo, ty tu knížku mít reálně u sebe nemusíš. Počkej, ukáž. Takže v podstatě máme vojeden. Stejnek na to zapomenu. No ale tak můžeš si tu knížku si můžeš dát do nějaký truhly, protože ji fakt nepotřebujem. Víš? A dobrá. Jako máš o jedno místo navíc, takže to je super. Takže tohle to můžu kliknout. A jo, my se tady máme otevřený tohleto. Koukneme teda main questline, začneme asi tě od zhora, že bychom si otevřeli Ores, Alloys and Smeltery T1. Aha. Já si to akatej musím jenom teďko hodit, že Golden
A vezmu Golden Apple. Vem si, co chceš, jinak lidi. V minulém díle vlastně, jak jsem na konci tam viděla toho ducha a Vinda ho neviděl. Jo, no. Tak, teďka my jsme chvilku hráli a měli jsme vlastně tmu, jak jsem tady kopala. Tak, Vinda by se už konečně taky ukázal. Jo. A vlastně dělá to strašně divný zvuky, že jsem měl úplně mraz po zádech. Jako, nevím, co bylo to je. Bylo to hnusný. Na fera, pokud se vy lidi neviděli videjko u Maky, tak se běžte rychle kouknout. Začínají se nám tady v noci. Ne, přes den zatím jsem teda neviděl, ale v noci se nám tady začínají objevovat normálně duchové. Mani nevím... praskne blesk do země a vytvoří se duch. Přesně, jenom ale jako... to fakt dělá strašně divný zvuk, tak nevím, prostě je to divný. No duchaři na Maky. No to jo, ale to je prostě, takový... Prostě duch. Jako na Fera je to divný z toho důvodu, že... Markétka se bojí. Jo, Maky se bojí. Ale hlavně tady jde o to, jakože prostě vát jako z čeho? Jako jestli jsme, já nevím, udělali nějaký pokrok v tady tom, nebo jako... To asi ne. Já si myslím, že taky ne, ale prostě proč se nám tady ukazují duchové? Takže pokud jste lidi videjko u Maky neviděli, koukněte se na něj, máte na něj odkaz v popisku videjka, koukněte se na ní, na to videjko, protože fakt totálně nechápu, jako proč nám tady... začínají se spavnovat duchové a možná se nám ten duch i objeví i příště, nebo dneska, možná za chvilku už máme noc. Pravda. Takže uvidíme. Dobrý, já jsem si tady teda jenom vzal nějaký ty modrý věci, co bych si taky někdy mohl vzít, ale já jsem hrozně línej, že jo, v těch questech. Takže nahoře hodíme teda tohleto, musíme se vycraftit tool station, Maky. Mm-hmm. To je podle mě úplně totálně jednoduchý, schválně, když já nemusím na to klikat takhle. Jo pozor, tak ono to zase tak jednoduchý není, ono už se to dělá v advanced craftingu, potřebujeme teda 8 klasického dřeva, nevypáleného nic, žádný plenky. Jo, to tady máš celkem asi dost, bych řekla. A 3 blank patterny. Okay. A potom potřebujeme 2 silikon pláty, ty jsme ani snad ještě nedělali. No, myslím si, že ne. A iron plát jeden, takže jdeme se na to schválně kouknout, uděláme teda tenhle ten tool station, to je v podstatě k tomu Tinker's Constructu, takže to bude zajímavý. Dám tam jakýkoliv dřevo? Dej tam jakýkoliv dřevo. Dobře, tak asi vezmu to modrý, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, dobrý, dáme to do tohodle, šup. A víš, já jsem to tam dal dvakrát, boha. Tak. A tak, blank patterny, Maky, uděláš nebo... Uděláš něco z toho, nebo ne? Mám to udělat sám? Udělej to sám, já vůbec neposlouchám teďka. Dobře, takže počkej, potřebuju 2 silikony, nebo spíš takhle, 4 silikony. 1, 2, 3, 4, ok, potřebuju kladívko. Tohle to stačí, to z toho uděláme teda ty pláty. 1, 2, ok. A duch! Je to duch! Já ho nevidím. Já ho viděl teďko, lidi... A vidíš to? A zas je noc? No, jenom v noci, ale prostě tady musíme mít něco, co ho to asi... Láka? Počkej, někde ho mám. Fuj, to je hnusný. Maky už ho tam má taky. Já taky, ale já slyšela jenom ten zvuk. Já se jdu vyspat. Normálně vypínám si zvuky. Ne, počkej, já se jdu vyspat a schválně, jestli se přestane spamnovat. Jo? Uvidíme, a nebo jako zase si třeba říkám, jestli náhodou ta hra nemá prostě něco v sobě, kde pozná, že je třeba fakt teďko za chvilku Halloween. Ale houby, prosím tě. Myslíš, že ne? Já si myslím, že ne. Tak jako třeba Maky některý módy to mají, jako například, že můžeš mít takový pety v inventáři a ty pety... Některý jenom můžeš získat opravdu třeba buď na Halloweena, nebo jenom o Vánocích. Víš? Ale. Já mám tady Endermana, to není moc dobrý. Ale dobře, takže z tohohle důvodu si myslím, že možná... Ne. Ale tak, možná... Ne. Iron plát musím tam hodit, ok, jeden. A ty, já vůbec třeba nevím, jak se dělají ty blank patterny, Maky. Tak se na to jukni. Kouknu. Jo, počkej, compressed sawdust, ten máme někde. Asi jo. Nebo potřebujeme klasický sawdust, jo, tady je, 4x. A ten se dá, jak, ukažte to, jo, s kladívkem, ok. Kladívko mám u sebe? Mám u sebe, dobře. Takže to je celkem jednoduchý a potřebuji jenom 3, 1, 2, 3. Dobrý. Oh, quest complete Sathel. Co jsi Maky udělal, nějaký baťužek? Mm-hmm. A to je jakoby jenom normální, nebo?
Nevím, ještě jsem ho neotevřela. Ukaž. Basic koukám, ok. Jo, no tak to vypadá jako normální baťužek. Mm-hmm. Ty jsi mu udělala taky, ne? A to je jako questík? Ne, to jsem ti nechtěla. Jo, byl to quest. A on byl v jakým tom... Ať si ho můžu odkliknout, víš? No v tom hlavním, kde se ti to tam ukáže. V té tier 1, tier 0. Jo, už to vidím, tier 0, už to vidím, už tam vidím baťužek. Jelítko. Paráda, tak jo. Takže já to tam teda hodím a budeme mít teda tool station, paráda, mám tool station u sebe. A odemklo se nám teda nová questlina a můžeme si tady teda sebrat ještě ty rare rootbagy a na všechno, ano, paráda, děkujeme. Aha. Víš co, pak budeme muset jít někdy do dolu a tyhle ty krystaly, nebo co to je, tohleto, budeme muset sebrat. Kde seš? Já jsem ti to hodila. Jo, ty prosperity shardy, to budeme potřebovat. No, to se určitě bude hodit. To určitě. Spíš ne, že se to bude hodit, že to budeme potřebovat. Dobře, hele, teď já to koukám, máme teda ten tool station, kde si můžeme teda vycraftit i další nějaký ty meče nebo něco. Jasný. To si potom něco uděláme, tému pánvičku si můžeš udělat, jo. Frying pan is heavy, počkej, a to je zbraň? Jež zase v klidu. Jako, ty můžeš mít na féra zbraň jako pánvičku? No, očividně jo. Tak to já budu chtít, já chci mlátit lidi panvičkou. Budu ti maky mlátit panvičkou, nevadí. A proč mě budeš mlátit panvičkou? Jinak koukám teda tím, že jsme mu udělali tohleto, tak se nám odemkla nová questlina Ores, Alois and Smeltery Tier 1, kde teda potom budeme moci dělat spoustu dalších questů, což bude ohledně Tinker's Constructu a podobně, takže super. Tak, ok. No a teďko bychom se mohli teda zaměřit na tu bílou magii, Maky, co ty na to? Mohli bychom. Já tady si jenom vezmu tyhle ty věci, maloberry bush, ok, získám, nebo se mi to dalo, jo, mám to v inventáři, ten bush hodím někam dopředu. Hoď ho, kam chceš. No, prostě někam to hodím, protože ono, aspoň nám to z toho bude něco růst zase. Takže, fajn. Dobrý, takže máme si teďko vycraftit flower pouch, což je teda baťužek na kytičky, aby jsme... Mm-hmm. Ho mohli někam dávat, ale potřebujeme spoustu kůže. Máme nějakou kůži? Máme. V zadní vlevo dole. Jak vlevo. Tam je knihovna. Jo, 9 a my pře... Jo, počkej, já mám u sebe tam ještě dalších 15, tak to je super. Dobrý, bum, kolik to přesně? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hele, přesně 9. O, super. Jako kdybys to čekala. Kažby. 5, 9, dobrý, to bychom měli. A teďko potřebuju 3 jakýkoliv vlny, oranžový barvivo, nebo něco cokoliv oranžovýho. Ano. Wool cloud 4x a silikon plát, takže ten silikon plát já zase teda udělám, protože ten jsem teda teďko dělal. Takže to si pamatuju, jak se dělá. To je... Ale počkej, já jsem Degeš, však my máme momentálně teďko tady ten... Ano. Crasher, to jsem přesně já čekám, co z tebe vyleze. No máme tady přece tu novinku, ten kompaktor, myslím, který nám dělá... jo, ty pláty. Pláty jednodušejc. Jo, to by ses taky, tohle musíme jo. Taky někam vedou už předělat. Já vím, ale já jsem blbec, protože no, tím super, pádem to víš. Ty silikony já jsem jakoby dva zneužitkoval. Jo. Takže jo, to je vlastně novinka od minule, jsme to s Maky Montané tam dávali dohromady, ukazovali jsme to. Jo. Tak, teďko já potřebuju teda ten cloud, na to se rovnou kouknu. Maky, co ti to tam bouchlo? To byla to, co se jí. Jenavy. To šary bomb. Dobře, jo, máme Maky dvě vlny. Sakra, co se to tady smálo. Smálo. Jo, to byl ten mrak. Fuj, jsem se lekla. Maky, ty, ta už má tady mžitky, ty, to je hrozný. Asi jo. Maky se začíná bát úplně totálně všeho a já mám, hele, já mám dokonce u sebe vlnu, 7 vlny, já ani o tom nevím, hele. Pustý. Raz, dva, počkej, ty to, nepoužíváš to teďka na něco? Hele, nevím o tom. Nevím. Možná minule jsme využívali vlnu. No, možná, nevím. Já teď nevím. Já sama nevím. Takže to, a ještě teda oranžový barvivo nějaký potřebujeme, takže máme oranžový kytičky? Oranžový.
Jo, potřebujeme právě oranžový barvivo. Hele, koukni se někam k té vodě. Možná. Právě jakýkoliv, cokoliv oranžovýho, prostě když se na to koukneš, tak cokoliv oranžovýho. Možná k té vodě jedině. Nic jiného mě asi nenapadne. Tady vidím něco červeného, anebo můžeme vzít bone meal a můžeme ho tady všude házet. Aha, možná taky. Jo, koukám, tady máme vodu, takže by tady mohly být nějaký oranžový kytičky, prosím. Já nemám willow. Tady je žlutá. Willowu. Maki nemá willow. No právě teďka ji hledám. Tohle to se může brát jako oranžová, nebo ne? Cinderbloom. Ne, to je ohnivá kytka! A když ji dáš do craftingu, tak nemáš oranžovou? Ale nemám. Tak to je špatný. Takže jak zase tady hezky to hodím a čau. Jo, a vendo, musím někdy dodělat ten barák. No jako chtělo by to, no, ale mě, já jsem takovej ten jako... Co? Který ho nic nenapadne. Já jsem takový ten dekeš, no. Tak aspoň, že to přiznáš. Zase lítám. Maki, ty jsi mě poslala do... Do nebe. Ne, to jsem nechtěl říct, do míst pekelných. I když, tam možná by mohlo být něco oranžového, lidi. Já se jenom budu muset najíst, jsem si kukísky. Tak se najes. To jsem taky zjistil novinku. No. Že je tady lidi, že tady přidali až 1000 jídel. A... Až 1000 jídel. Ano, a čím víc jídel sníme, tak tím víc jídel získáme, ne tím víc jídel, tím víc získáme nových srdíček. Aha. Lidi, pokud jste slyšeli psa, tak se nedivte, mám otevřený okno. takže v podstatě můžeme mít 5 až 30 srdíček, myslím. To by jako nestačí to, co máš? Ne. Ne, ale jako víš, to by bylo super. Jo, si to neříkám. Představ, že bychom měli 30 srdíček, 30 tej... barů těch srdíček, to by bylo hustý. Jasný, bylo by to hustý, jasný, chápu. A proč mám na sobě slownest dvojku teď najednou? To bylo určitě z nějaký kytky. Tady možná už by možný mohlo být oranžové barvivo, prosím. Co to je? Mystical Orange Flower, takže možná jo. Ukáž, hodím to do toho. Yes, Mystical Orange Petal. No to nebude ono, cože? S tím ti asi jako nepomůžu. Já se schválně kouknu, co mi tam teda bude skákat. Oranžová, pigment. No, není tam. Oranžový pigment můžu z oranžové vlny. A oranžovou vlnu můžu dostat, můžu tam mít ten petal, prosím. Prosím, ne, není tam petal. Neřekneš mi, že fakt musím mít s tebou hledat oranžovou kytku. Jo, budeš muset, budem muset hledat makinu na fera, prostě... Oranžovou kytku. Oranžovou kytku, nebo prostě stačí jenom... červená a žlutá a dát to dohromady. Jo, už se jdu kouknout. Yes, lidi, máme teda červený a žlutý barvivo, z čehož my můžeme dostat teda oranžovou, orange dye dvakrát máme. Co se tady sakra děje? Promiň, Mendo. Ty jsi mi zabila. Ne, jenom jsem ti do něj flakla. Fuj, já jsem se lekl. Protože tam byl skeleton a no, bylo to tam, rád se koukám. No, jak jsi prostě řekla promiň, tak já už do hajzu Maki mi ho chtěla zabít. To bych si nedovolila. Ale mám flower pouch. Super. Což bude teda... Quest complete. To je hustý. Do já nemám jídlo. Ti dávají fakt kytičky, ale jenom nějaký, ty kráso. No to je zajímavý, okej. Okay. Hele, takže... Jo, quest complete, jak řekla Maki. Získal jsem nějaký mystical yellow flower. Ano. Který by se mi teda měli snad... No nedají se mi automaticky do toho, ale když je vezmu do toho... Jo, dají se mi do toho. Můžu si je dávat do toho baťušku, takže to je docela aspoň fajn, si myslím. Aspoň něco. Jo. Přesně tak. Nevyhodili jsme nějaký věci tady, evidentně nevyhodili. Já hodím nějaký věci tady do těch čestek. To třeba vůbec už nebudu potřebovat, si myslím. Prosperity shard, který mi Maki hodila, tak ten hodím taky sem. Dobrý. A já mám ještě tady ty baťušky, tak ty taky otevřem. Gunpowder, který budeme potřebovat na quest. A Titanium Gold Plate Ancient Tome. Nevím, k čemu to bude, ale uvidíme. Tak jo, takže tím pádem by se nám teda měla odemknout další věc, a to konkrétně bílá magie. Takže teoreticky třeba příště u Maki bychom mohli třeba kouzlit už. Chceš Maki kouzlit?
Já bych se chtěla podívat zase někam do světa. Maky, dík, jsme furt teďko ve světě. Já jsem myslela do toho, do Twilightu. Jo, takhle. No, to bude zajímavý, to bychom už museli nějak potom vymyslet. Mm-hmm. Ale dobře, tohoto bychom měli. A ještě bych teda chtěl, když už to teda dneska jsme v tom, tak teda bych chtěl černou. Jsme v tom? Ano, jsme černou magii. Jsme magii. V tom, jo. Ano, jsme v tom. Černou magii bych chtěl, abych chtěl všechny tyhle ty tři ještě dneska odemknout z toho důvodu, že aby jsme to měli, aby jsme potom věděli, co dál bychom mohli dělat. Takže potřebuju sulfur, magii, máme sulfur. Možná jo, koukni se do čestek. Koukám, sulfur, prosím, někde ho tady potřebuju najít. Jeden sulfur mám u sebe, paráda. Takže prosím, odemkne se mi to. Jo, potřebuji 4x. Maky, kde jsi měla přesně ten revín? Maky tady nějak to probíhala jakoby zemí. No. A našla si tady nějakou tu, víš co myslím, co je ravin? Ne. Taková ta... Tu jeskyni. Djoura, no, tu jeskyně. Djoura, no, přesně tím směrem, jak jdeš. Dobře, tak já tam zajdu, protože tam Maky našla, jo, já zase nemám jídlo, bože můj, je mi jabko. Maky tam našla djouru a tam našla sulfurový bloky. Takže ty sulfurový bloky... Fakt. Jo, já jsem to tam viděl. Ani nevím. Takže ty sulfurový bloky si určitě vezmem. A chceš pamasy, no to zvládneš. Já si myslím, že to asi zvládnu, uvidím, no. Ty mě prostě nepotřebuješ. Jo. Vtip. Ne, není to vtip. Je co? Jsem čekal na reakci. No, tak asi jsem v tom. Už zase. Ticho! Zase je v tom. Ale dobrý, mám to tady, hele, sulfur oréčko, to je ono. Jo, dobře. Ale teda, jako, nevím, co z toho teda dostávám, to ti teda neřeknu. No. Co to je? No má jenom klasický... Jo, mám quest complete, paráda. Quest complete, super. Takže lomeno home a rovnou by se nám teda měl i odemknout, jo, sulfur, orečko, Maky, no. Tím, že jsem udělal ten sulfur, tak tam máme vajíčko spawn holster calf. Keci. Holstein calf, co je Holstein calf? Nevím. Holstein calf. A jo. Kráva. Kráva, kráva. Počkej, no fakt, že na féra jo, hej. Jo, tak můžeš jí hodit sem. Tady máš vajíčko. Krávu ne. Chci. Pojď, vem to. Já chci krávu. My tady máme prostě připravený právě i na krávě a takhle všechno a Maky už se konečně toho dočkala. No spíš na něco, co budeme mít. Jeju! To jsou malý telátka. Jo. Tak konečně máme krávy do háje. Yes! To se mi celá na féra jako líbí, jakože dobrý, konečně... Dobrý, vodu tady máme. Jo, nicméně, gunpowder potřebujeme 3 z 6 gunpowderů, máme nějaký víc gunpowder, podle mě gunpowder máme u sebe. Ten nevím, tam... ale dostala jsem pánvičku. Pánvičku? Pánvičku, dostala jsem takový ten, ten vak s těma věcma a dostala jsem včelu a pánvičku. Dobře. Pojďme Maky najít to gunpowder, jestli někde tady máme, protože já jen potřebuji ještě... 26. Šup. Tak se vem. A kde? Jaha, no ty jsi fakt jeli to na... Jsem slepej, sorry. Je to vidět. Dobrý, detect submit a claim, paráda. Tak, hodíme tam teda zpátky. No a tím pádem bychom měli mít teda odemknout to tady dole. Protectors of the Earth. Jo, tohle sulfur oro, jo, to bylo to hnusný, jak jsem tam viděla. Jo. Hardened block musíme vytvořit. Ou, Maky. No. Potřebujeme vytvořit hardened block. Koukni ano. Se prosím tě, jak se to dělá. Jdu se podívat. Wow. Cobble, to je... gravel a písek potřebujeme. Takže to bude zajímavý. Ačkej. Koukni, písek máme 11. Jo, já tam jdu dát ten cobble teda, jo. Aha, gravel, kolik chceš gravelu? To máme taky hodně. Hodně. Toho máme hodně. Nevím, jestli se to tam dá teďko správně. Čekej, písek potřebuje jenom 5. Což je... Jo, dal jsem to tam úplně blbě. No já jsem si říkala, já potřebuju 5 písku. Takhle by to tam mělo být, myslím. Jo, přesně takhle. Takže kobl tam je. Jo, písek je doprostřed. A já vezmu ještě ten gravel. Mám ho. Jo, sebe. Máš? Dobře.
tak to tam naházej a pod, z toho to? By se, jo, 12 by se z toho měli mít hardened bloků. A co se nám sakra teda odevře? Protectors of the Earth, jako by mě celkem na féra zajímalo, co to jako teda jako bude. Za jo, to ti asi neřeknu. Questlineu. Tak, tady máme další penízky zase, tak ty já tady rovnou hezky odevzdám zase do toho. A ten sulfur budeš ti dát kam? A někam ho šoupni. Dobře, někam jo. Ho šoupni. Jo, přesně, jako protože k čemu dobře, nám tady je sulfur. Bude. Počkej, tady máme tohle, tyhle ty dva tady vykopu, nepotřebujeme ty bloky. Hele, zlatý jabko. Už ne, to je moje. Cože? Hele, kam se možná hodila? Jo, máme tady sulfur, dobře, a já tady mám ještě rare loot bag, takže ten chci otevřít taky. Hele, mám zase ironový na to, na koně. Jo, ironový na koně. Ironové na koně. Dobře, tohoto hodím sem zpátky. Jo, já tady mám ještě sapling. Ukaž to, co se teda odemklo. Protectors of the Earth. Oh, Lucky. Co? My můžeme mít granáty. K čemu ti jsou? Hele, vůbec nevím, ale uvidíme. Máme granáty, chápu. Jo, ale já vím co. Fakt. Ne, počkej, Nafera, koukni se do té questliny. Protectors of the Earth. Mám takovej dojem, že tahle ta questlina no. Bude o tom, aby jsme si vytvořili jakoby ochranu vůči mobům. Možný to je. Jako turety a takhle, protože tady je třeba Fence Defense T1. Fence Defense. No to je jakoby... Jo a jo, a má to i takový jo? ten... Cluster Grenades, granáty. To je taková prostě dýně spíš. Jo, ale... Počkej, Flower Pot mám tady dokonce, udělaný už jeden. No tady, Are you Defender of the Secret Castle? Se to jmenuje ta questlina, nebo popisek. Takže v podstatě na Fera podle mě my budeme ochraňovat jakoby svoje vlastní místo, aby jsme konečně jakoby měli pokoj od mobek. Jo. Já jdu zkusit hned to první. Chceš? Jo, mě to zajímá, jak to bude vypadat, ne? Dobře, tak si udělej teda ty, ty... Mám dýni! Granáty. A chceš to použít rovnou? Až bude tma. Bereš? Dobře, beru. Já nevím, jak se s tím ani zachází, takže mezi tím, lidi, pokud... Se budete divit, že tohoto trošičku delší díl, já chci ještě tady poslední dvě věci udělat. Takže v rychlosti to uděláme. Prosperity shardy. Wow. Aha, tak to ještě bude na dlouho. Prosperity shardy. Já jak potřebuju 8. No, potřebujem 30. To nedělá problém. Dark gems. Ježi, aha, my přijdu nějaký dark gem. Tak tohoto na fera ani neuděláme. Až tak? Protože dark gem, dark ore. Můžeme najít v levelu 25 až 55 a já jsem třeba žádný ještě takovýhle nenašel. Černý emerald. Jo, to jsem taky, ale taky jsem ještě neviděla. Ne, akorát máme void crystal, to vůbec jako, vůbec. Koukám, jestli to tady nemáme, ne, nemáme to tady nikde. No tak v tom případě ani nemůžeme tím pádem pokračovat dál v těch questlinech, že to nemůžeme ještě ani odemknout. Takže Mystical Agriculture, to si odemkneme někdy příště. My musíme víc těch Prosperity Shardů získat. Inferium Ingoty, to není problém. Pak tady máme Compressed Cobblestone, ten si uděláme taky v rychlosti. To myslím, že i máme nebo nemáme? To ti neřeknu. Nevadí. Ale myslím si, že je úplně v pohodě. A Inferium Furnenska, tak tu tady buď máme, ne, ještě nemáme, ale... Já už budu dělat poslední ten granát. Jo? A kolik nemám jsme jich měli udělat? 8, akorát já čekám na brick, na dva bricky. Takhle, koukám jako z čeho mám z těch flower potů, co? Právě. Tak jo, tak Maki udělí poslední granát a dáš mi 4? Ne, jo, dám. Dobře. Dám ti. Tak. Takže, krása mám to. Takže, dobrý. A počkej, já dostanu další dva granáty, když uděláš ten questík. Jo, prčit, že jsem ti to dávala. Takže já mám 6. Já budu mít taky 6. Paráda. Tak jdem zkusit granáty ještě na závěr videjka. Doufám, že se tam tady nějaký spavnou ty monstra. A hej, jestli nám to tady zničí. Počkej, já nevím, dělat... jak se to... Je, kráva... Ne, nevyrostla, jenom stojí. Dobře. Lidi, počkejte. Víte, jak to udělám, lidi? Abyste neřekli, že jste o něco nepřišli, abyste jako věděli vůbec jako, tak já vám potom hodím do náhledňáku tuhletu dýni a bude to vypadat, že máme halloweenský díl. Ha? Někde po mně, Nendo, už to jdu zkusit. Mě tady za mnou běhá zombík, tak já to rovnou taky vyzkouším. Počkej, jak to funguje? Já nevím. Já to pravým klikám a nic se neděje, já jsem se, že to hodí. Jo, počkej, drž to. No. Drž to a pust to.
Natáhneš to jakoby. Já teda ten granát vůbec nedržím, teda jako neto, nic. To... Musíš to natáhnout jako do prčic. Je tady moc mobů. Ukaž to, jak to děláš? Prostě to natáhneš jako luk a pustíš. Aha. Proč mi to tak nefunguje? Já nevím. Hej, na féra mi to nefunguje. Tak to je divný lidi. No. Já se jdu vyspat. Do prčic, ne. Duch je tady. Lidi, je tady duchařina. Už zase tady duch. Běž se vyspat, Pendulko. Už běžím. Ne, já se jdu vyspat, já jsem se spavnula v posteli. A, okej. Okay. Je pozor, zabijí nám... Ne, nezabijí nám hypogryfa. Hej, vpravo nahoře jsem mi ukázal obrázek ducha. Máš ho tam taky? Ne. Ne. Jo, to jsem asi, že jsem umřela, mlčím. Ne, právě. Mám ho tam stále. Co? Já normálně vpravo nad mapou. Šmarep, ještě v tohle zlu! Počkej, Maki. Já nemůžu vůbec ani k těm podělaným skeletonům dojít. A oni mě furt neustále budou hitovat, tepe. Marka tě zachrání. Zachraň mě, Maki. A nemůžu ten granát používat, nevím proč. To mě fakt štve tohleto. To je kolik teda ten máš životu, boha. Ukáž. Ještě tomu mám za sebou... Endermana, kterýho jsem teda chtěl zabít, bohužel mi to teda nejde, protože on se tady neustále spavnuje rychle. Ukáž. Myslíš, portuje. Dobrý, na tři hity, dobrý. Dobrý, okej okay, lidi, já myslím, že tady bych to teda mohl tak krásně ukončit, doufám, že se vám líbilo, pokud dáte like. A my se uvidíme někdy příště, kde teda smakit, asi teda půjdeme teda někam jinam, protože ona furt chce jít někam jinam. Uvidíme, je protože mám takový dojem, jestli se nám to potom jakoby i nevodemky v nějaký questline, víš? Jo, dobře, uvidíme. Jo, takže, nebo budeme čarovat. Možná. Jo, možná. Tak jo, zatím čus! Čus!